Basová. Žlutá je prostě, jo. Táčky máte několik takových dámy? A kde je tamhle to? To je Nikčoutová, no. Jo? To je dobře. Jaková je to Čau, tady muchačíka opět. Poslušně hlásím, že tvoje žena se umístila na druhém místě zatím. Hustý, hej, tak ty krávo, hej, teď tady dává totálně největší sprint, jo, no. To kráčky, no. Počkej, já jdu. Odbíra, zadbí! Zadbí! Jo, teďka bude ještě, Počkej, ona je u statku, tak